a Metelka. Jsi dobrý, se to nebude. A třetí, ne, maminko, ne, opravdu, já vím. Tak pravá pusu, no. Pa, ne, tam to furt můžeš, ne, tam to pravá. Tak ahoj, pa. Jak to tady vypadá, ty třídě, to je hrozný. To patří takhle. Jistě, to musí lícovat. To snad ne. Ticho! Spolužáci, to je hrozný, jak se tak na to dívám. Tak vstávejte, ne? Oni nevstávají, protože to neví. Já jsem jim to říkal, že se normálně vstává. Jsou totiž jako ty chlapče, ty se posaď, ty seš nějaký trošku napřed. Já už dávno vím, že se normálně vstává. Posaď se, chlapče, dobrý den, děti, já vás vítám. Budu vás učit první dva roky. Jsem váš třídní učitel, Metelka. Vy se smějete, ale je to opravdu mé jméno. Takže, děti. Když přijdu do třídy, tak se musí vstát. No jistě, já jsem jim to říkal. To teďka budete dělat každou vyučovací hodinu. Ano. Chlapče, co pak to máš? Odevzej mi tu knížku, chlapče. Naši šmara, to je nesmysl. Takže děti, teď si to vyzkoušíme. Já jako přijdu do třídy, jako do vyučovací hodiny, a vy vstanete. A pak už to říkat nebudu, protože to, milá drobota, budete vědět. Takže, si to vyzkoušíme. Takže jako jsem přišel, Stejkne! Tak se mi to líbí, sednout, děti. Já vás vítám, tato třída je první A. Dosud jste, milé děti, chodili do školky, a teď budete chodit do opravdové veliké školy. A jaký je to rozdíl? Ví to někdo z vás, malička? Jaký je to rozdíl? Že teď budeš chodit, že budem chodit do větší třídy. Ano, správně. Ona to ví. Ano, do veliké školy. A tady už si nebudeme jenom hrát, děti, tady si budeme také něco učit, že ano? No jistě, pane učiteli, no, první je přece školka. A potom je škola. Ano, chlapče. A ve školce se hraje a ve škole se učí. Ano, chlapče, máš pravdu, posaď se. Já jsem se ale ve školce už taky ale nehrál. Ano, posaď se, chlapče, posaď se. Já už jsem se učil. Zvídavý chlapec, opravdu. Tak, děti, a tady se budeme učit co? Tady se budeme učit číst, psát, počítat, budeme poznávat dějiny, matematiku, český jazyk, světové jazyky. Věcno, také, věcno. Také samozřejmě ruský jazyk. Věcno. No prosím, chlapče. Proč dějiny? Ale musíme znát dějiny. Proč literaturu? Země, bohaté, že ano. Matematika. Ale matematika bude taky, chlapče. A ekonomii se musíme učit. Chemie a přírodopis. Hlavně ekonomie. Posaď se, chlapče, posaď se. Opravdu, zvídavý chlapec, opravdu. Tak. Takže děti, jak to bude celé probíhat? Bude to probíhat tak, že jedna vyučovací hodina bude mít 45 minut. Věcná! To není hodina! No, to je vyučovací hodina, že? Ale hodina má přeci 60 minut! Ale to je něco jiného, než vyučovací ale hodina. Ale není to už, ale... Posaď se, chlapče, posaď se. Vyučovací hodina má 45 minut, to je něco jiného, že ano? Že za dva roky do penze. Ale... 45 minut, normální hodina má kolik? Malička, no? 60 minut! Ano, ty se neptá, chlapče, teďka. Pravdu, ano. No dobře, ale už to není hodina, že jo? Normální hodina má 60 minut a vyučovací 45. No dobře, tak. Jak se račte vyjavřovat, že? Takže, co nás dále v té škole ještě čeká? Po té hodině vyučovací, po těch 45 minutách, aby si věděl, chlapče, že ano, budou přestávky. Přestávka bude trvat 5 minut a velká dokonce 15 minut. Věcná! No, co pak, chlapče, opět? Proč 5 minut? No, musíme se, minuta bohatě stojí.
stačí, aby se organismus regeneroval. Ale to je zbytečně dlouhá, zbytečná ztráta času. Není, chlapče, posaď se, není to ztráta času, posaď se. Ale je! Není, opravdu. Děti se nesmí, že jo, jako protáhnout, že jo, takhle popovídat si s kamarádem, s kamarádkou, vidíš, když dělala, ty jsi když dělala, že jo, takže já si pamatuju, to pokyješ, popáte už teďka, tak, musíš se, že jo, jako jak protáhnout, nadýchat čerstvého vzduchu, otevřeme okna a na té, o té velké přestávce budeme děti co? Budeme se pěkně procházet a budeme si mezi sebou povídat. Zbytečný! Opa, budeme si povídat o látce! Ano, chlapče, dobře, posaď se, posaď se. Která nás čeká! Posaď se, chlapče, posaď se. Kterou jsme probírali! No, chlapče, opravdu vyhodím už, posaď se, posaď se. Zbytečně chlapče. Dlouhá přestávka! Ten školní rok, děti, školní rok bude trvat od září do konce června. Věcno, věcno! Co to, chlapče? To přece není rok, to je 10 měsíců. Ano, protože školní rok trvá 10 měsíců, to je zase něco jiného. Ale rok má 12 měsíců. Ale školní rok má jenom 10 měsíců, že ano? Protože no dobře, pak ale už to není, že dva měsíce, chlapče, posaď se, chlapče, pak jsou dva měsíce zasazených prázdnin, že ano, děti se musí odpočinou, budou na sluníčku, budou se probíhat, budou se koupat, chodit po lese, sbírat jedovaté houby, že jo, živare, co to blbnu, ty mi na ty poleteš chlapčeru, ale opravdu, no. Tak, to by bylo tak asi všechno. Tak, takhle to bude celé probíhat. Má někdo z vás nějaký dotaz? Já myslím, že se vám to všem bude líbit. Věcná, věcná. Co pak, chlapče? Pane učiteli, či jsem se chtěl zeptat, kolik je učitelů na jednoho žáka? Tak na jednoho žáka v této škole je 7 učitelů. To je moc! Zbytečně, opravdu těch učitelů by mohlo být daleko, daleko méně. Já už tě mám vážně dost, chlapče. Jak se jmenuješ? Vaši Klauzu. Vaše Klauzu? Jo. Tak si zbal věci, Vašiku, a mazej rovnou na gymnázium. Děkuji vaši mancu, zakrásnou sajku. No a teď do chce zůstat.